Městský parlament dětí a mládeže Otrokovice má na následující 2 roky nové členy. Ti byli zvoleni ve školních volbách a v obřadní síni Otrokovické radnice obdrželi jmenovací dekrety s rukou starosty města. Ve školním parlamentu mají zastoupení základní a střední Otrokovické školy. Já jsem je vyzval, aby opravdu přišli a hlavně teda, aby zůstali dětmi, aby si hledali témata pro řešení právě z oblasti, kterou znají, aby nám trošku pomohli, protože, jak jsem řekl, my nedohlídneme všude a jsme moc rádi, když nám někdo nás na něco upozorní, co si myslí, že by mohlo být lepší. Takže jsme prostě otevřený úřad i vůči dětem. A já jsem jim řekl, že oni budou rovnoprávným partnerem vedení města a chtěl jsem, aby trošku začali vnímat to město maličko ještě jinak než ostatní děti a hlavně, aby byli aktivní a aby to v něčemu bylo. Já jsem přesvědčený, že bude, protože ten parlament není nově ustanoven, ale už tady fungoval vlastně 2-3 roky jakoby dříve. Já mám velice dobré zkušenosti právě s dětmi, protože chodívám na školy besedovat s deváťáky a můžu říct, že několikrát nebo prostě měli dobré nápady a prověřoval jsem ty věci a opravdu jsme je potom následně realizovali, takže opravdu se těším na tu spolupráci. Plánujeme mnoho akcí a chtěli bychom je zrealizovat. Minulý rok jsme jich hodně naplánovali a méně realizovali. Letos bychom to chtěli dělat naopak, že bychom víc realizovali, než víc plánovali. Určitě plánujeme znovu Uklidme Česko. A letos nevím, jestli bude Otrokovice mají talent, ale měli by být a mohli by být. Já si myslím, že by to znova šlo. Máš nějakou představu o spolupráci s městem, s panem starostou? No tak zatím představu nemám, ale doufám, že to bude úžasné. Jeden z posledních slunečních dnů babího léta se trefil zrovna do minulé soboty, kdy se na náměstí v centru města uskutečnili již tradiční farmářské trhy. Jako vždy měli lidé na výběr z mnoha druhů typických regionálních výrobků a stejně jako minule nabídku obohatili také prodejci z partnerského města Dubnica nad Váhom. Jarmark v letošním roce, myslím si, dopadl velice pěkně. Teď mám na mysli podzimní farmářský den, abychom byli přesní, protože koná se 2x do roka na jaře a na podzim. Loni na podzim byl úplně poprvé, to byla taková zkouška. Letos už jsme měli určité zkušenosti, věděli jsme, co to chce a přálo nám hodně počasí. Takže účast lidí byla veliká, atmosféra tam byla výborná. Já si myslím, že máme dobře nakročeno do dalších ročníků. Znamená to, že farmářské trhy budou v Otrokovicích pokračovat? Farmářské dny budou pokračovat v Otrokovicích a to ve 2 termínech. V jarním, ve spojitosti s vítáním jara a spuštěním fontány. A ten podzimní, to bude speciální, který nebude mít žádný doprovodný program, jenom to, co bylo letos. To znamená hudba v prostoru jarmarku a mluvené slovo.
nové, moderní hasičské auto dostali darem přednedávnem od rokovičtí dobrovolní hasiči. Zastaralou techniku tak vystřídalo vozidlo, vybavené přesně podle potřeb otrokovické jednotky, která kryje záda profesionálním hasičům. Máme radost, že se nám podařilo získat v tomto roce nový zásahový vůz. Jedná se o prvovjezdový vůz Tatra 815 Tera. Je to CAS 20. Objem nádrže 4,2 litrů a výkon čerpadla 2000 litrů za minutu. Jsme samozřejmě rádi, protože je to po dlouhé době pro naši jednotku úplně nové auto. Budete absolvovat nějaká školení? Tak probíhají v tomto týdnu a budou probíhat ještě zácvik na vozidle pro strojníky a auto se musí najet určitý počet kilometrů, než půjde na servis a potom se dá do výjezdu. Sešli jsme se dnes, abychom pokřtili nový hasičský vůz, moderní, nejnovější a můžu říct si, je to nádherná krasavice. Já dnes také se chystám k tomu, abych hasičům poděkoval za jejich dlouholetou práci. Ve své podstatě můžeme se na ně ve všem spolehnout a není to jen hašení požáru, ale také spousta jiných úkolů, které oni plní pro Otrokovice. Takže jednoznačně si to zaslouží. Vozidlo stálo něco kolem 6 milionů, větší část zaplatilo město Otrokovice, menší část ve své podstatě ministerstvo vnitra a ještě další část Zlínský kraj. Takže je to taková sdružená investice a je to investice do budoucnosti. Dnes popřeju, aby jim dobře sloužilo, ale aby muselo používat co nejméně, protože víme, že poslední dobou v Otrokovicích by práci mělo. Takže opravdu bychom si přáli, aby těch výjezdů bylo co nejméně.